dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Měl bych samozřejmě mluvit o koronaviru, ale naším třetím hostem bude dneska odbornice na slovo vzatá, tak bych si to ušetřil. Druhá důležitá věc podle mě byly volby na Slovensku. Se zájmem jsem je sledoval. Gratuluju panu Matovičovi, který vyhrál. Je to obdivuhodný výkon. Ze 7-8% na začátku roku udělat 25, skutečně obdivuhodný. Sleduju pak v médiích ty reakce, ty jsou vždycky stejný, to je jedno, jestli na Slovensku nebo v Česku, dokonce bych řekl celosvětově. Nejdřív všichni žasnou, že vyhrál ten, co vyhrál, a mají tendenci někdy psát, že doběh první, protože byl nejrychlejší, vyskočil nejvýš, protože se nejvíc odrazil, no to tak bývá. Že ty, co vyhrajou, vyhrajou, protože tu schopnost měli. Ale na druhou stranu, u Igora Matoviče jsem si všiml, že se hodně zmiňuje, že nikdo neví, jakou politiku bude dělat. To v politice neví nikdo nikdy. I ten, co vyhraje, neví, jakou bude dělat politiku. Ale každopádně přejeme našim slovenským přátelům, ať se jim daří a všechno nejlepší.